Ahoj, krásný den, všem přeju. Vzhledem k tomu, že znovu otevření výživových poraden vypadá zatím stále v nedohlednu, tak nabízím aktuálně možnost projít celým programem Metabolic Balance Online, tedy formou a, videokonzultací na dálku. V tomto režimu vedu konzultace vlastně již od loňského března a musím říct, že i tento způsob poradenství, mentoringu a coachingu má vlastně stejnou kvalitu, jako když se potkávám s klienty v poradně. Aktuální situace bohužel u mnohých lidí ty problémy s nadváhou a s ní související zdravotní problémy významně zhoršuje a prohlubuje. A proto není čas ztrácet čas a čekat až na někdy, až se poradny otevřou. Právě v této situaci je více než vhodné posilovat tu svoji imunitu v základu. A tím základem myslím samozřejmě zdravé jídlo. A proto vám nabízím, nebo vlastně mám pro vás připravené své služby výživového poradce online. Pokud chcete s programem Metabolic Balance co nejdříve začít, tak je velmi snadné připravit všechny potřebné podklady během pár dnů na dálku. Vstupní konzultace probíhá většinou formou videomítingu a nebo podle vašich preferencí přes e-mail či telefon, podle toho, jak vy budete chtít. Jediný rozdíl je vlastně v tom, že se vážíte a měříte doma sami. V současné době je ale na trhu spoustu chytrých domácích váh a analyzátorů, které umí vedle hmotnosti měřit i BMI, tuk, svaly, vodu a další parametry. A navíc je lze propojit s mobilní aplikací. A tak máte po ruce v mobilu i perfektní přehledy o všech vašich pokrocích. Mně se to moc líbí, když mi to klienti posílají. Při videokonzultacích, které jsou již součástí celkové ceny za program, vám potom odpovídám na vaše dotazy k osobnímu plánu, k přípravě pokrmu, k výběru potravin, na otázky týkající se průběhu procesu, úpravy metabolismu a vlastně na všechno, co vás zajímá a co se týká té vaší nově nastoupené cesty. Takže vám nabízím teď ty své služby výživového poradce kdy máte přímý kontakt přes videomeetingy se mnou a s nimi vlastně i můj osobní dohled po celou dobu v programu. Pokud teda chcete začít co nejdříve, tak mrkněte na více informací na www.perfectbalance.cz a nebo mi klidně rovnou napište na mail metabolicbalance.cordeus.cz ty odkazy najdete pod videem, abyste je nemuseli lovit tady z toho videa. Takže mějte se krásně, opatrujte se a buďte sami k sobě laskaví, třeba tím, že budete jíst zdravě.